Podívám se, co v ní je. Jaké máš zprávy, Martine? Ty nejhorší. Navíc se teď situace ještě vyhrocuje. Co se tam děje? Policie. Musím mluvit rychle, tak dobře poslouchejte. Když jsem se dostal do bytu, někdo mě omráčil, než jsem se stačil rozkoukat. Probral jsem se až ráno a našel jsem Barboru mrtvou ve vaně. Cože? Bohužel. Strašné. Ale už jí nepomůžeme. Musíš odtamtud okamžitě zmizet. Rozhodně. Našel jsem přesnou polohu štoly v počítači, ale povolení teď bude problém. Něco vymyslím, teď se nezdržuj. Nemůžou tě tam takhle najít, celý plán by se zbortil jako domeček z karet. Máte pravdu, zavolám vám, až se všechno uklidní. Jsou tady. Nechci potkat policii na chodbě. Nedá se nic dělat, musím oknem, dveřmi odejít nemůžu. Vydal jsem se rovnou na místo, kde Barbora pracovala. Centrální městský archiv. Tady Martin. Čekal jsem, kdy konečně zavoláš. Byla to celá věčnost, to mi věř. Dřív to nešlo, nechybělo moc a seděl bych teď ve vyšetřovací místnosti. A kde vlastně teď jsi? Vydal jsem se rovnou k archivu, kde Barbora pracovala. Zdálo se mi to jako nejlepší krok. Dobrý nápad. Hrozné, co se jí stalo. Ale my nesmíme přestat. Věci, které mi měla předat, jsem v jejím bytě nenašel. Jak teď získám povolení ke vstupu? Nemůžu tam přece jen tak přijít. To jistě ne. Navíc doslechl jsem se, že okolí teď hlídají vojáci. Našlo se tam několik válečných min. Povolení je teď nezbytnější, než bylo kdy předtím. Bohužel ti teď odsud moc nepomůžu. Určitě. Ale budeš potřebovat zprávu o nálezu. Potom půjdeš na úřad památkové péče, kde by ti na jejím základě měli vystavit nové povolení ke vstupu na místo nálezu. To nebude jen tak, nemám žádné podklady pro takovou zprávu. Dostaň se nějak do Barbořiny kanceláře, tam by mohlo být, co potřebuješ. Možná tam bude i kopie povolení, které ti měla předat, kdo ví. Se zbytkem si teď musíš poradit sám, Martin. Hodně štěstí. Díky, pozvu se, až budu mít něco nového. Centrální městský archiv. Kampak, pane. Máte návštěvní kartu? Ne, to nemám. Máte teda domluvenou schůzku? Ne, tedy vlastně... Potom vás nemůžu pustit dál. Dovnitř smí jen zaměstnanci. Bez výjimek. Rozumím. Pojďte hezky kousek zpátky k vrátnici. Víte, je to trochu jinak. Jdu navštívit jednu známou, jsem s ní domluvený. Na dnešek tu žádné návštěvy nemám zapsané. A u nás se každá návštěva musí hlásit, víte? A za kým vůbec jdete? Za Barborou Kánskou, mám na ní počkat přímo v kanceláři. Dala mi svoji ID kartu, kdybych přišel dřív než ona. Tak to mi tu kartu ukažte. Všechno sedí, ale stejně vás dovnitř nepustím. Nějak se mi to nechce líbit. Co mám tedy udělat, abyste mě pustil?
Vždyť jsem vám říkal, že se každá návštěva musí hlásit. Domluvte si schůzku. To mi moc nepomůže, když tu slečna Kánská momentálně není. Tak to tady chodí. Počkat na ní můžete i tady. Jestli je to všechno, tak se vrátím ke svojí křížovce. Tak naschle. Luští si nějakou křížovku. Máte chvilku? Zase vy? Jestli chcete dovnitř, řekl jsem vám, co máte dělat. Domluvte si schůzku, nebo tu se mnou počkejte na paní Barbon. Nemám tolik času. S tím já nic nenadělám. Nepustí mě dál. Luští si nějakou křížovku. Dobrý den. Dobrý den. Asi mě neslyší. Odpočívá. Dobrý den, slyšíte mě? Co? Nechte mě na pokoji, mladíku. Můžu se vás na něco zeptat? Říkám, jděte si po svých. Bez tak vás neslyším. Marná snaha, je hluchý jako poleno. Neslyší ani slovo, nechám ho být. Odpočívá. Můj mobilní telefon. Zavřeno. Asi mají polední pauzu. Přijdu později. Úřad je přes poledne zavřený. Jako zabitý, nebude se mnou mluvit. Nebudu ho budit. Takhle bych nechtěl dopadnout. Takhle bych nechtěl dopadnout. Nic nepotřebuji.